Ahoj, kamučku. Pojď, čau. Čau, děduš. Já bych vzala. Dědu Juzi. Čau. Čau. Ahoj. Dám mu serus. Dám mu serus. Zakrání pápa, Filipko, pápa, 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 pápa. Kdybychom mi věděli, co si ten chlapec myslí. To je ten jojo? Já si myslí, víš prostý, len si myslí děti. Čo to robíš? Kuky. Já mám prezident, ty zmoji. Jak už vidíš? Kdybych tě? Já ten by povypraval, už kdyby mohl, že? Ano. Pápa, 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 kuku.